Vítám všechny, co to... Vítám všechny, co to se mnou vydrželi až do tady toho závratného čísla. To je sedmé číslo, takže u sedmého videa. Ve kterém se logicky musí něco stát, protože je to magické číslo. To sedmička, takže buď zemřeme, nebo prostě něco se stane. Dneska plánuju... Nebo tady ten díl plánuju, že tady budeme venku celou noc a budeme se expit. Prostě pokud přežijeme, tak přežijeme, pokud ne, tak ne. Koupil jsem si tou staronovou hru, no spíš. Koupil jsem si teďka nově starou hru. Need for Speed Most Wanted. Takže z toho taky se chystám točit. Měl jsem ji na počítači, nebo každopádně hrál jsem ji už určitě. A líbila se mi tehda hodně, takže jsem se rozhodnul, že z ní taky natočím nějaký let's play, ale spíš jenom z nějakých těch závodů a tak. A taky jsem se rozhodnul, že Minecraft asi nebude vycházet tak často, protože fakt každý den, dokonce dneska, nebo dneska. Já nevím, jak vy to máte, protože já točím dopředu, takže já nevím, no prostě dneska je. 2.11. A dneska vám tam vyjdou dvě videa, teďka začím sedmý díl a vám tam teďka vyjde celá taková ta blbá pětka, celý ten pátý díl, který je tak rozdělený, tak blbě na ty tři části, tak tam vám tam vyjde dneska a plánuju na jakoby zejtřek na to třetího, že vám tam vyjde ještě ta šestka, pak někdy ta sedmička, pak po případě další díl a tak. Takže tak, Takže není náš sklad za to. To znepřístupněnej pro monstra. Vám, že neumí lézt do beden. To snad ne. Dobře. Co to tady máme? Střelný prach, bone meal, strašně zajímavý věc, jak to koukám. No, musíme prostě něco získat už, protože je to strašný, co máme, nebo spíš, co nemáme, no. A ono by to chtělo najít nějakou... Tu jeskyni. Ona nikde prostě tady poblíž není. Co to tam je? To je můj barák, no. To je hrouda hlíny, on vypadá tak divně taky. Jo, očko z popola drovičku. Dobře. Někde myslím, že to bylo tady, teď nevím, nějak město plete s tím mým světem, který taky hraju. Byly takový obrovský skály, kde jsem viděl, jak tam teče voda a úplně ze zhora. Ano, jste tady, nebo... V mým světě, fakt teď nevím, ale na ty dýně tady máme strašný štěstí, to je hrůza, nevím, ale každopádně se jdu vzít, protože vždycky teďko něco nepotřebuju a pak když to budu potřebovat, tak to budu mít málo. Budu taky točit ze serveru něco a z nějakýho, ještě nějak nemám teďka připravený z kterýho. Au. Au. Tak. Jo, z toho serveru budu točit jenom PvPčko, protože jako točit normální to asi se mi zdá blbost, protože no, když chcete hrát na serveru, tak podle toho na jakým hrajete, takže tam je to takový individuální, začít můžete úplně stejně jako já tady. To je úplně jednoduchý, no. V ničem se to nemění, ty začátky od tady toho, jenom to PvPčko, že jo, je jiný, protože bojujete s lidma. To se mi právě na těch serverech líbí, no, že tam jsou takovýhle ty soupeření. Tak. Já třeba na serveru ani nemám barák, ale už tam mám třeba dvě obrany čtyřky a dávám si to tam do té truhly, jenom jednu, co mám někde postavenou a celou trubu strávím v PvPčku, kecání s adminama a tak dále. A žádný nějaký obrovský stavby tam nedělám, no.
Ale zase, když chcete být nějaký jakože VIP, nebo VIP, no VIP se dá koupit, to je blbost, takže chcete být třeba nějaký helper nebo admin dokonce, já nevím. Já jsem třeba měl server a admina jsem nedával vůbec, takže nevím, jak je to na ostatních serverech. Ale třeba někde je to tak, že můžete být builder, když postavíte nějaký, já nevím, třeba sochu majitele nebo něco podobného. Takže tam nejenom sochu majitele, abyste tam nepřišli a jakože, no takže prostě postavili jsme sochu majitele, ty kamery buildera ne, tak to není, musíte si i pomáhat, nebo vy si musíte pomáhat, musíte i pomáhat těm lidem a tak. A o to je tam spíš helper, ale když pomáhá i builder, tak potom to je lepší. A hlavně máte šanci, že se stanete teda dřív tím, čím chcete být. No, helper, tak to byste měli radit lidem. A pomáhat jim vždycky, když se třeba zeptají toho majitele, tak vy ho předběhnete a řeknete jim to dřív, než ten majitel se s tím bude muset zaobejvat. Takže vy mu tady tím ulehčíte práci, on vám za to dá toho helpera, nebo něco podobného. A tím pádem dostanete nějaký výhody, bude to výhodný jak pro něj, tak i pro vás, nebo Eventmaster, to jsem byl já, že stavíte různé skákačky nebo něco takového pro lidi, co je baví nebo co je zabaví a dostávají za to třeba i různé odměny a tak. A zase to tam ty lidi láká, protože to hodně lidí baví, no. Což si taky potom můžeme v nějakých dílech ukázat nějaký skákačky a tak, protože to jsem byl na hodně serverech Eventmaster. No. Potom máte třeba různé výhody jako lítání, když jste Eventmaster, to jsem měl třeba já na většině těch serverů, protože se třeba nikam nedostanete bez lítání, takže vám tam dají toho lítacího tonce. Dobře, já jsem se rozhodnul, že to udělám teď. Že to zaděláme, myslím, že by to už mělo fungovat, doufám, že jsem to robot tím nezavřel. Asi ne. Já nevím, snad ne. Možná to tady nevyschne, no já nevím. No jo, jsem to vysušil. Ach jo, to nejsem rád, já nemám vodu. Já nemám ani kublík. Já nám tady vyschne, no to je hrůza. Tak to jsem nevychytal, nevadí. Tady už to vychytám, protože už vím, jak to na to. Tak. No dobře, no. Tamto políčko mě to mrzí, no. Já jsem myslel, že jak je to nahoře, takže to nebude vadit, ale to vadí. A nevadí, obilího je tady. Obilího. Obilího je tady hodně. Obilí. Toho je tady hodně. No, takže to nevadí. Takový dvojkliky. A doufám, že se mi to nepovede třeba u brambor nebo u mrkve, protože to už by nebylo moc. Už by nebylo moc dobrý. Jinak, nevím, jestli jsem to už říkal nebo ne, ale nejspíš začnu točit ze spor. Někdy teď v nejbližší době, protože ta hra se mi fakt hodně zalíbila. Viděl jsem toho jednoho, nebudu jmenovat, let's playera. A od té doby se mi ta hra hodně líbí. Budu si ji koupit. No, to jsem vám chtěl ještě říct. Abyste byli připravený, abyste věděli, co ode mě máte v nejbližší době za hry čekat. Tak. Počkej, já jsem to zase vysušil. Ne, dobrý. Okay. No takže začíná nám noc. A já se jdu připravit, jsem chtěl říct, na boj, ale to už asi nějak jinak nejde, protože věci si je nebudu stejně ukládat, to je na prd, že když zemřu, tak stejně. Už nebudu moc dál pokračovat. No a když nezemřu, tak
Je to jedno, mám u sebe nějaký jídlo. Mám u sebe mrkvičky. Mrkvičky mám u sebe. Nebo že bychom ještě udělali jeden obchod předtím. No, uděláme ten obchod. Já jsem ještě neobchodoval v 1.4, takže ono se říká, že tam je nějaká změna. Je. Dobře, no tak já to i zasadím teda. Už se neřekl, že jsem tady vesničanům vyrubal a už jim to tam nezasadil, no. No tak 18 mám nebo 19, nebo kolik chce ten vesničan vyměnit za ten jeden emerald. A rovnou uděláme takový obchůdek. Obchůdek, jenom já nevím, jestli oni tradujou v noci, jestli nespí. Jestli oni naši vesničani nespí. Hej, to je golem, ne, to je ovce, dobře. Jej. Mám takový blbý tušení, že... Hej, ty je. Jo, na žobej. Co tam je? Je, tebe, ty mě nezajímáš. Já furt slyším, jak po mě pálí ten kostěhočka, já to tady zavřu. Kde zase bušíš ty? No je pravda, dobře. Je tam ještě? Je tam někdo? Haló? Rychlostně stupám do bodu. Je vím, toto je taky tady, to je nějaký novej ten. Já nevím, co to je zač. Takový úplně jiný oči. Tady nic. To mě zabije postlivec, ne? Pojďte. Šup. Je, dva kostlivci. To je blbý. Tam je pavouk, že jo? Já vím, že tam je někde pavouk. Tam prostě teďka nepůjdu. Předtím najím. A já jsem se rozhodnul, že to prostě nepřestu, že to zkusím nějak vstát. Už skočil? No. Já ho to malo viděl. To prostě byl. Souzmeci, oni rozbili další dveře. Takže teďka stačí jenom třikrát. A doufám. No tak ne, tak čtyřikrát, no. Ale stejně je to v pohodě, takže tady taky nikdo, jo. Tak super, no. Tak tady taky nikdo, koukám, že teďka fakt budu mít hodně štěstí. Že oni jste se schovali do mě baráku? Ne. Tak sem? Ne. Tam se sakra schovali to vesničaní. Vám prostě. Někde být musí, to je hrůza. A nemůžu najít. A prostě jsem našel jenom jednoho a to je ten blbej kovář. Nebo co to je. Doufám, že mě je pozabíjeli, teda to by jsem fakt poděkoval. To ne, já vám chci ukázat ten obchod. No, to je zbytečný, to je zbytečný, abych tady takhle šaškoval. To já se jdu vyspat, prostě hezky. No, mi rozbije dveře určitě a pak mě zase v noci probudí, to je jsme tak. No, tak no. Ej, už tý 10 minut mi tady pošlo do dveří. Nebo jako by, že jo. Že ta noc trvá 10 minut, že mi tady jako pošlo do dveří. Prostě nic. Vidíš, že ty vesničani prostě tady nejsou ani teď? To je blbost, že by je zabili, ne? Že jo, že je to blbost. Než pak jich tady bylo hodně, ale já myslím, že oni... No? No, slyšel jsem dveře. Ahoj. Jo, to seš ty ten... S těma kalhotama. Seš ten s těma... Ježiš. Zase rozřežu ty svůj chýš. Což ty ten s těma elíkama. Ale já nevidím toho s těma vítama, to mě štvá. Kde je? To divný.
Jo, ještě jsem moc potkal toho melounovýho. A to by už jsem viděl, ty máš ty kaťata. Mám kaťata, nemám kaťata, ale zase nemám tři emeraldy. Co hledáš, kámoše? Čekaj, hned hezky najdi. Že já je taky hledám. No tak očividně tady v tom díle asi trade neuděláme, protože prostě vesničani se nám někam vypařili. Takže myslím, že bude čas udělat porodnici. Děláme potom porodnici, no. Nedá se nic dělat. Musíme zasahovat. Takže porodnice nebo prostě takový zvláštní místo, kam budou chodit. Oni se k němu nebudou moc dostat, protože jeden bude zavřený tam dole a bude tam mít dveře. A jak všichni víme, tak oni jdou na ty dveře, ty vesničani, takže když jich tam dám hodně a zavřu tam jednoho toho, tak oni tam budou a jak se k němu nebudou moc dostat, tak se budou množit. Je to takový divný, ale prostě to tak je. No jo. Hop, hop, hop. Hop, hop. No to bude vypadat hodně hezky, ne? Ale to potřebuji prostě udělat hodně narychle. Protože bez toho nám tady vymře klan. Klan vesničanů tady to. To je jedno asi to uspořádání bych řekl, ne? A doufám, že jo. Co, kde seš? Jakýkoliv vesničan, no, ty třeba pojď, hop, tam dostrkám, šup, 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 šup. Přem štěstí se určitě těsně předtím rozmyslí, že někam půjde. Bude zdrhat. No prostě tam vylez, šup, hop, nahoru, no. Bum, jej. A to už zase byly ty mráčky, co? Už to tak sobodní prostě. No to je jedno. Prostě funguje to tak, že to tam dáme dveře, zavřeme tam jedno vesničana. Je. Yeah. Zavřeme tam jedno vesničana. Tady dáme něco, aby se k němu nedostalo, ale něco zase, aby jsme tam i třeba viděli trošku. Není to povinný, ale prostě je to divný, když tam nevidím. Tady dáme sklo třeba, oni se k němu budou chtít dostat, ale nebudou moc a budou se množit. No dobře, no, tak já si jdu uložit věci do beden a skončím tady ten sedmý díl, který jsme taky přežili zdárně. Ten další, pokud si to nerozmyslím, bude kopací, že budeme kopat, budeme dolovat. Tak jo, u dalšího díla čau, čau. U dalšího dílu.